A kdo řídí náš svět? To jsou dvě hlavní otázky, které si na výstavě Wu Wei v Pražském muzeu Montanelli pokládá Daniel Pešta. Vystavuje na ní zejména díla, která se objevila v rámci Benátského bienále, ale v Česku mají svou premiéru. Co odlišuje člověka od šimpanze? Existuje snad v naší genetické výbavě zlo, které stojí za touhou válčit? Daniel Pešta právě po tomto možném genu pátrá i ve své tvorbě. Vychází z poznatků psychologa Filipa Zimbarda. Ten se ve svých experimentech zabýval tím, jak se z člověka stane tyran. What was that? Tuto věc systematizoval tak, že nejdřív pro toho, kdo nás chce ovládnout, je pro zbytek lidí důležité vytvořit pocit nebezpečí, pocit ohrožení a potom označit nějakého viníka. Viník to může být buď nějaká personifikace nějakého jiného lídra, nějakou opozici nebo někoho, kdo se hodí, anebo skupinu obyvatelstva, která se od nás liší barvou pleti, způsobem života, sexuální orientací. To všechno jsou velmi jednoduché vzorce, ale bohužel neustále jsou nesmírně aktuální. Motiv proměny člověka se objevuje například v tomto procesí mnichů. Lidské tváře se pod určitým úhlem mění ve zvířecí hlavy. Je jen na něm, jak to bude zvládat, jakým způsobem zvládne svoje emoce, svoje pudy a vydá se na cestu moudra. Cestu, která nešíří nenávist, která nešíří agresivitu. Daniel Pešta ale připomíná také situace, kdy cesta moudra nevyhraje. Po antikvariátech sbíral pohlednice vojáků, které posílali do Čech svým rodičům a milým. Většinou z druhé strany je napsaný nějaký text vzpomínkový, nebo ať se nebojí doma, že všechno je dobrý, ale řada z těch lidí na věky zmizela. Daniel Pešta se ptá, proč vlastně se neučíme z dějin, ale pořád je opakujeme. Je to jakýsi memento, protože my se z dějin neučíme. Mementem je i tato 15metrová postapokalyptická krajina. Malíř na ní pracoval 4 roky. Když jsem se dostal do finálního stádia tohoto obrazu, tak pro změnu vypukla válka na Ukrajině. A já jsem začal čím dál tím víc malovat to, co žil. Vnímal jsem to z tepla svého domova, z tepla svého pohodlí, proto jsme i doprostřed tady té místnosti postavili sametový gauč. Jeho pohodlí je tak přímým kontrastem tomuto bolavému poslednímu výkřiku. Kateřina Zemanová, Česká televize.